Čeká nás finále na 50 metrů motýl, takže finále na Ladies and Gentlemen, please welcome finally of Infinity Spotify Win. Dráha, to je jedna. Alžběta Nováková, Bohemian Praha. Dráha na číslo je Eva Marciálová, Valenciou na Brazilo. Dráha na číslo 3 Petra Gerovejová, Ústecká kraje, Valenci Zvodů. Dráha na číslo 4 Kristýna Vejkerová, Sotrožistový Praha. Dráha číslo 5, Denisa Uhrová, Pražské Solidarity. A dráha číslo 6, Eva Martíková, Bohemian Praha. Rekordní výniku drží Pavel Navarjak, 26:33. Máme všechny aktéry připravené, dáme ještě chviličku.